Vítám všechny fanoušky na dalším sledování a natáčení druhé směny, a ne, když se přece nedívá. Dneska jsme začali žně, samozřejmě řepkou, která byla zasetá na podzim. A v tuto chvíli je nás tady 8 hráčů, čekám akorát na jedno, který si odběhnul, jedeme na 3 kombajny. Zbytek odvozci, vozíme část rovnou do rafinérky, kde z toho vyrábíme naftu, a část se bude vozit doma k nám do sítky jako zásoba. Nechávám volný prostor diskuzi, hoši, a jdeme dál. Je kasa, svůj! Musíš se couvnout. Hodnej, že jedeš, kocíku. Na tuhle tu chvíli jsem čekal, kusy, ať se to zapne. A teď vám řeknu novinku. Nekecej, povědej. Dneska je mi o rok víc. Wow. Ty vole, ty máš dneska narozeniny. Všechno je nejlepší. Tak všechno už je. A zase teda o rok míň, tahle já zapomněl. Už já se o rok míň. 45 si mládne. Jo, od 45 se mádne, dobře ty. Takže, ale počkej, 86, to už se neslaví, ne? Ty vole, počkej. Vždyť mu je 74. To no, je švára. Tlačí, pojď. Ty kdo si riskuješ, ty jo? To je, kolik tě je, pověz s naším fanouškou, kolik tě je, Míro. Aby věděli... 47. Jaký tady máme starý prdály. 47, to je krásný. Ale furt to, nejsem ale... nejstarší, že jo, Kaso? To si zatím moc nemomládnul za ty dva roky. My se zbudeme mají děl na rodinné hodky. Ne, počkej, dneska 11. měsíc za deň. Počkej, ty seš... No, máš pravdu, je 13. července. Já ti už tři počítají. Ale ne, já to vím, jako fakt jako 13. července. 13. ty jo. Ne, 12. 12. Přesně. Já mám 15. Dneska je 11, ne? Já mám dneska 11. Jo, dneska 11, máš pravdu. Jo, počkej, sorry, já mám zafixovaný 12. protože zítra se můj synovec žení. Tak já mám furt v hlavě zafixovaný, že už jako 12. jo. Proto jsem říkal, že zítra nebudu na streamu, protože mám zítra svatbu a večer nevím, jestli zvládnu být. No i právě to jsem se povedal, že keby dneska od 12, tak to asi nesedíš, ne? No. No, ty. Kdo to tohle zasel až tak blízko? Počkej, někde nějaký strom, jo? To mi neříkej. No to jsou všude stromy podle té cesty. No, kolem té cesty, a to jsme si přeci domluvili, že nebudeme kácet, že by to trvalo blbě. Ale to jo, tak ale... No hej, ale mě teda zase zasečí. Teď to bylo úplně u stromů zase. No, teda trošku dělej, jestli to teda na to myslet, že bude se potom aj kosit. Žať. Mano, pro fanoušky jenom vysvětlím, jsme československý server, takže ano, máme tady i slovenský hráče. A pak tady dokonce máme i hráče, kteří jsou až východňáry, až od Košic, a těm vůbec není rozumět. Tane, Tapovic. Co ne, to ne, dnes ne, co jak. Jo, tak teď přesně, sám si to řekl. Já jsem zachytal, sám jsem zasekl. Sám si se tak zautoril, že jsi si nerozuměl. No, to tak to, tak to... To je dobrý. Tak to dopadne obyčajně, keď jsem podal začo mudr. Tak to bylo skvělý teď, tyjo. Vidíš to, kocíku, jak jsem zblblej? No, jak jsme dělali ty seráže, tak já jsem moje tak zblblej, že kocík pochopil, že už mám prázdný bunkr, tak zastavil toho kamaze. A já, jak jsem měl zastavil kocík, tak jsem zastavil ten kombaj taky, ne? Ne, to mám z toho videa, čo si dneska tam tak mě to dával na četě. Čo, kde, jak, kdy, s kým? To nevím, to jsem asi neviděl. Ne. Nebylo to zase na jiném tom? Ten chlapík s tou ženskou tam.
Počkej, chlapík s ženskou, v klidu. Čemu přišla domů to ta? Stará. Načapala ho v postele s druhou ženskou. No. Takové věci se přeci nestávají, ne? Já jasně, to ne, to kde... Ale to nedám dokonce asi, ty lidi. Pečo? Chtěl jsem říct, že odvozců máme dost, ale on ještě mačo teď jako se zapojí. Jako kombajn, takže pojedeme na tři kombajny. Já už jsem. To už jedeš, jo? Takže odvozci budou mít docela hoňku, když to. To mám 60. No já mám 8 pět, už budem plný. Zrejme. Nic, to byla manželka. Ale hopy, protáhneš to jako nahoru směrem, nebo to protáhneš vejpů? Asi směrem nahoru, ne? Ať vezmeme nejdřív tu půlku od toho remízku a pak tu druhou. Plný. Ale já to asi... Jedu ještě dokola a pak to střihnu dolů. Ale bacha, jedeme tři kombajny, jo, takže jako soubrať bude docela dost široká. Je. Jo takhle, že bys to vzal až, jo jasně, okolo a od zhradu. Já bych to vzal jenom tu půlkou, víš? Jo, chápu, máš pravdu. Ale víš co? Marťas, ty tam seš někde, víš, poblíž. Bude nahoře, Marťas, no. No, ale tak to pak až pojedeš dolů, tak to zkus střihnout dolů normálně. Já to v souradu dělám, když tak. Já jsem požil a ta soura by nemusela být zrovna nejrovnější. Tak o tom povídej dneska. Ten průsek. No o tom mi taky povídej. Teď ještě máme ten, nebo mám ten víkend otevřený zahrad, že jo? Ty budeš mít teď ty narozeniny, ty krásu, oslavaj zítra, jo? Nebo? Ne, to jsme měli dneska. Ty jsi takhle po oslavě, jo? Ty kráso, no to jak, no, chápu, v tvým věku už se to neslaví, ale všechno je čest teda, jako no, ty jsi přišel v době svých narození, ty přišel za náma, ale... abys nám připomněl, že ti máme popřát a že si s náma chceš zahrát v narození, ne? Tak můžeš. Ale Pražáku. Já jsem Pražák, ty vole. Na chvilku budeš. Ne Pražáku, abych si to tebe nenujel. Jestli se tobe rozrůstat, kecáš tímhle minulosti, ale dobrou náni si se nezastavil. Jo, já byl rád, že jsem stíhal, to už. To si jel okolo tady kousek. Skadík mi včera poslal fotku tady od Bočka, ne? Tady k nám nejel okolo po obchvatu. Tak mi poslal fotku asi po 7 minut večer. Jedu okolo, mám se stavit, tak já nevím, kam jste tady postavil do ulice. Mimochodem Skadík dojde teda. To je znamená ten hráč, který je přihlášený tady, ale není na Discordu. Protože samozřejmě to je, samozřejmě, je to kamiňák a naplánoval si výměnu oleje, takže zapnul synchron, aby byl na serveru včas a pak si šel vypustit olej. Kolik může mít Ondro tak jako ta nádrž vaše olejová? Kolik tam může to zhltnout? 35 litrů. Ty kokos. A to není modus. Če, kolik máš v osobáku? 4 litry, 3,5? Já třeba do traktoru do té 72-11, tak tam dávám kolik, tyho, 12-16 litrů. Vyspěkne, prosím tě, posypu. Jo. Já mám taky 100, jsem zapomněl hlásit, to mluvám se. Hlavně se neručí. Ale teď koukám tady ty znamenáky nejsou jenom po stranách, ale i ta spodní ryšta je přebarvená na červeno. Jo, to jsou... Ty vole, 350, 400, ty vole, to je v prdeli. Jak máš ping, tak půjde.
to se ti asi poskytovatel snaží popsat přenosení nám, jak mu ten e-mail nejde projít. Ne, ale aj mě tak trošku teda strhá, aby to mám jako dozvolám pohodě, takovou jak jsem na předtím. 35-40, pohodě úplně. No, tak mám já, ale pětkoločko než ještě pěkně plynulo a teda začalo tak trhat ten kus. Kdyby to byl skladík, tak bych se ho zeptal, jak tím zatížení, že se bohužel vypouští olej. Ne, já to mám ten kabel, já od té doby, co jsem přešel k tomu, tak je to úplně novou. Tak je to novou, co jsi přešel týden? Tři neděle, asi 14 dní, tři neděle. Ne, hovorku, komu, no bude to nepovolená reklama. Přesně tak, žádný reklamy, ke špatným poskytovatelům. A ne, ale aj zlá reklama, je reklama, veš jako. Já chápu, že tam u vás ty divočině není úplně na výběr teda. No počkej, jako když jsem měl vlastně od mámy, co měl to autíčko. Chudák Pepa, to by musel mělo... vypípat všechno. A nebudem nic vypípat, tak jako je. Tak to šlo dobře, že jo? Tak to šlo relativně dobře. A máma jako změnila mě... poskytovatele a už jako seš na tom špatně. No ne, protože tam mi nabízeli daleko lepší rychlost, že jo? Jo, takhle, ale jakou, jakou rychlost? Ne, lepší. Ale jakou? Já jsem měl vlastně 150 až 350. No, takže co se říká, 150 až 350? No. Čeho? Megabajtů. Kilobajtů. Mega. Jako downloadovou rychlost, jo? No snad to. Ale ty potřebuješ uploadovou, víš? Na hraní na mouťáku. Ty potřebuješ tu druhou rychlost, kterou žádný poskytovatel moc neuvádí a je to vždycky ta nižší. Já mě překvapuje, no, že ti u vás tam ti divočně nabídnul poskytovatel 350 mega. Protože já mám docela dobrý internet a mám 80 megovou rychlost. Ale pozor, upload mám 9 mega. Což je právě ta, kterou potřebuješ na to, na ten online. A to zjistím kde a jak? Kolik mi to... Jsi mi to říkal minule, zapni si speed test. No to řešil minule, ne? Na internetu si dej do Google speed test od Oakley. A pokud ti to dá vybrat, tak si ideálně najdi nějakou vzdálenou vesnici od tebe pryč a ono ti to vypočítá. Ten ping do té vesnice a budeš mít jak tu downloadovou rychlost, tu potřebuješ na stahování a pak tu uploadovou, kterou potřebuješ na online. Mm-hmm. Jo, jako u mě je to třeba 80 versus 9. Takže až takhle jako jo, rozdíl. Jestli máš 350 opravdu, třeba možná jo, dneska už to pokročilo docela, už mám docela dlouho teda ten internet. Máš 350, tak bych čekal, že budeš mít třeba tak 16 mega. Ale to by ti to nesekalo teda. Ale včera to nedělalo. Včera jsem normálně 45-40. Jasně, ale dneska je pátek, že jo. Všichni honí mířici České republiky se dneska připojujou, že jo. A jak si dosypte, toho Pepana na netu, že jest, ten už je skoro plnej. Já jsem mu sejpal. No to jo, ale proč mi u toho prvního, co jsem měl ten internet o tý mámy, proč to šlo všechno v pohodě? Já přitom by to měl jakoby menší rychlost, že jo? Záleží taky, jak je stabilní ten internet. Jo jo. Tam první chyták těch poskytovatelů je, že ti uvedou jakoby suprovou a navdovou verzi. A neznáš verzi mega, ale jako jo, máme tolik a tolik mega, pojďte k nám, ale ta druhá rychlost, kterou vlastně potřebuješ ty, většinou, když chceš nahrát ona nový hry, tak ta je mizerná. A neznáš jim tam slovíčko až 150, jo, jasně, no. To úplně to mě rozčiluje, v životě to nedosáhneš. Při dobrých podmínkách a když se sousedí všichni nepřipojují. To taky další aspekt je, jak moc jsi vzdálený na té větvi od poslední rozvodny. Jo?
mi taky bylo vysvětleno, že sice by mi měli garantovat nějakou rychlost, ale záleží, kolik lidí v tu danou chvíli je připojený aktuálně na tý daný větvi. Tím se to samozřejmě snižuje. A to už vůbec nemluvím o tom, že tuhle tu rychlost oni garantují na přípojce, ale to, že ti pak z té přípojky to jde do modemu a pak se to rozptýlí přes Wi-Fi router, tak záleží, kolik máš připojených přijímačů, že jo? Jestli máš 6 mobilů, 2 tablety a k tomu 3 notebooky, tak ta tvoje rychlost finální, pokud chceš před Wi-Fi, je úplně někde jinde, že jo? No, ale tady není připojený u defaultu vůbec, si myslím. No, jestli manželka nevstavuje něco. Poslední díl ulice třeba, co? Ta buva. Jo, buva už jo. Už ne, nebuva. Aha, už zvedla oči, je mi to jasný. Aha, a já bych taky měl zvednout, jsem plný. Počkej, ty jsi už... Dodo, chceš děbol vysypat? Já jsem ještě nemohl vysypat, já jsem doplný důvod. Já i tak, aha. Peto, já jsem myslel, že, lebo tak si odkázal, jsem myslel, že jsi už plný tam, jsem viděl, že máš tam dať čo? Kecám a kecám. Ale kterou pojedeme teda první, tu levou stranu, jo? No, asi jej. To je úplně jedno, asi. Tak tam je obity. A nebo to necháme jenom jako pro řidiče, jako průsek, že ono, jak je tam ten ostrůvek, tak je to takový nahovno, že se jako musíš furt jako odjíždět nahoru, že jo? Já asi pojedu tady za Marťasem. No já pojedu tady za Marťasem a Marťas to pak prostřelí ještě prostředkem. A Marťas už to prostřelil, my jsme se i vrátili prostředkem. Já to, kvůli, promiň. Já to vidím, ale pak to, že to může ještě prostřelit. Jednou. Jo takhle, že bychom si vzali průsek na té půlce. Jo. Asi pojď, kocíku, já mám tak 60-70%. Já potřebujeme ještě pár 4%. Jsi buzna? Tak to už chodí to už chodí synchro do toho tandeme s opětím na 4%. A bohu, keď si tu, no to je jedno. Veď si mohl prejít s opětím ako na 4% s tandeme. A to je jedno. Čak je to jedno, jasno. Víš, Ondro, a to je přesně rozdíl mezi tebou jako zaměstnancem a s Karem jako podnikatelem, jo? Ty už máš padla, sedíš doma s odeřeným pivem a hraješ farming a chudák skadík ještě vypouští olej. Ale já měl padla dneska celý den. Ty se přespěl, no? No já byl od úterka na Slovensku, chtěl jsem se vrátit dneska, stihnul jsem to včera. Tak jsem si vzal dneska volno. Tak nevěřím tomu, že ti manželka nechala volno teda, ale dobře. Já mám taky padla dneska celý den. Víš, kolik mi padlo kamenů na skalce dneska? Jsi makala se na skalce, veď. Jo, šlo to. Švára mi pomohl. Lepil si dveře, Ondro, nebo si dělal? Maloval si, nebo? No, tak nějak jako bylo horko, no. To bylo dusno, nebylo horko. Je to dusno, klimatizaci no. Si instaloval, jo? Ne. Vidíš, jsem ti hovoril, Lorde, že Berko nedorazí určitě. Já jsem, ale mě ne vynadal, ale bylo mu to líto minule Perkovi. Přestože jsem mu zkoušel psát, volal jsem mu přes Messenger a on nedošel, že jo. Jsem to říkal vlastně ve videu, že bohužel Ferko není, protože asi usnul, protože celý den asi zazdíně pomáhal s něčím. Tak mi pak psal, že jestli nechci jako na budouce, jak on říká, telefon na něj, že bych mu radši zavolal normálně na telefon, že Messenger neslyší. A jak jsme se o tom bavili, ale pak jsme to tak zamluvili a nakonec mi to číslo nedal. Ale ty jsi mu zkoušel volat na telefon a taky jí to nezve, takže pak asi spí, no, asi spí tvrdě a asi nemá cenu mu volat znal, že jestli je tak unavený, takže spí takhle tvrdě, tak asi nemá cenu mu budit, no. Já vím, že mu to zase bude líto, že zase s náma nehrál, ale tak jako jestli má jiný povinnosti přes den a je unavený, tak bohužel, no.
se nedá robit. Tak kolikrát si myslíš, že něco to a pak... A to jsi tak zbytý jak pes, tyhle, takže jako... Ale přísám ti, že přijdu z práce domů a jsem, říkám si, že jsem v pohodě. A pak normálně usnu z práce, normálně manželka, no mě, zlato, chrápeš. Já normálně usnu u blbých z práce večer. Pak si zase jako zpamatuju a zase nějak jako se schopuji fungovat. A normálně usínám u večerních zpráv, jako asi starnu, no. No já jsem to chtěl říct, že jsi starý, no, ale to už je jedno. Ale od tebe to zní docela blbě teda. Dobře, povím ti to já, tak už jsi starý, no. Zně to lepší. Tak to je, kolik jsi měl pět? Já se vysypu. Jo, tak piju pro mě. Co uvej. Nie, to je fakt ako pri toľke zaspať, to už je znak toho, že no, tiež som predtým nezaspával. Ale víš co, ja ako nemám pocit, že bych ako v práci nejak ako drel víc nebo nieco, ako, jo, neříkam, že se nudím, to ako ne, ale ako dřív se mi tohle to nestávalo, ako dřív sem, kde sú ty vlastne časy, když si vieme, že sme večer šli do hospody a pořili sme do vocí rána. No, veď, že to je... Do hospody, dáš si pár piv, přijdeš doma, ustojíš u televize, ako. To je toto, to je už vekom, no. Pro mě už se nechce ani do té hospody chodit, ty vole. Díky, jo, ještě ne, dobrý. Děkuji ti. Já se tady otočím. Ale největší plus je, keď taký fanoušek jako já sadím k hokeju a pri hokeji zaspím, hej, to už potom... To buď to už fakt jak starý, alebo ten hokej na prd. Ale alebo kombinácia oboch. Ešte je možnosť. Co má boh s povešeným spánkem? Oboch. Ako dvou, ne? Ježiš, oboch. Maďar nebo co? Jo, aha, oboch, já myslím, jako, že myslí toho nahoře. Ne, oboch, ale oboch. Akože obi dve veci dokopy. No to sú tí východňári práve, no. Ne, to sú ešte tí, ktorí tu málo zažil slovenštinu. Mladej kluk. Ja som taký mladší než ty, no. Ale ako ešte mladý. za mne byli bratia normálne, že? No, ale chvíľku. Ale ja som to vychytal. Ja když som šiel do 5. třídy, na 2. stupeň, kde sa akoby měl začít učit jazyk, tak skončila ruština. To bylo super. Hmm. Ale problém byl, že nabídce byla akorát němčina. A ještě vlastně v podstatě ta škola neměla učitelku v té době, protože do té doby hrnula tu ruštinu. Takže tam prostě přijímalo nějakou paní, která začala učit němčinu, takže úplný základ němčiny je pro mě das Auto a Die Frau. Jako. Tak to jsme lepší, aspoň někoho najmuli. Já měl bývalou ruštinářku, na němči. To působí. No ale to je v podstatě jako vaša chyba, hej, jako, teda ne jako vaša konkrétně, ale jako vaše legislativy, hej, že vlastně u vás, aspoň čo som počul, tak slovenské filmy jsou dabované do češtiny, hej. U nás pohodě české filmy jdou češtiny, jako není problém. Počkej, dělá si srandu, já naopak u vás nějaký posraný zákon, že české se nesmí jít u vás v češtině, jako, musí být předabované. Ne, a v žádném případě, české filmy to jdou. Co dělá srandu? Na Slovensku filmy nepředabovaný. U nás jsou, na Slovensku. U nás ve slovenštině filmy, ale vím, že u vás je nějaká legislativa skurvená, že i posraný český film u vás musí být předabovaný. Nějaké skvěle vysílání. Nevím, kolik máte teda kanálů, ale my nemáme vaším nějakým hlavním státním kanálu, to prostě takhle nesmí. A ne, normálně, jdu české filmy v češtině, jako v pohodě. I právě o to jde, že, lebo takto, u nás jdu české filmy v pohodě, hej, v češtině, na slovenských kanálech, hej. Čiže u nás, jakože, aspoň čo já vnímám, není problém v tom, že by Slováci nerozuměli po česky. Ale problém je v tom, že Česi hovoria, že nerozumějí ani po slovensky. Jasně, protože češtině nerozumějí, že to je normální jazyk, že? Práve mi to nejak zabehlo. Ale bacha je nás tu víc. Koho?
ty buď ticha, ty si řekl, že jsi teďko Čech, protože žiješ v Čechách, ty vole. Co se zkoučíš hlásit ke Slovákům teď, ty vole. No, když jsme se tě ptali, komu budeš fandit, když se hraje Česko-Slovensko, veď? Já jsem teďko Čech, vole, aha. Slovo Slovákům, no pomo. Ty vole, pojď se na nějaký průhlednej, ty vole. A jde tu. A ještě hraje, pojď se kam odbočil schválně. Ten je spoura. Musím vysypat. Tak počkej, já ti to dosekám, ať můžeš couvnout. Počkej, říkám. No a teď si couvni rovně. Řekl, aha, no dobrý, no, tak se dá. Čekaj, já jdu hned za ním, že jo, tak... Čekaj, já jsem myslel, že presekneš kolem něho, aby se on mohl tak jako nějak cunuť a zaradit potom. Nevím, jako, co já bych pro ně neudělal, vzhledem k tomu, že jste teďko přihlásil k týhle ty církvi, vole, tak já se nebudu jako angažovat, že? Jirky. Jaký církvi? To je slovenský, ne, ty vole. Církev? No to si píš, kámo. To je slovensko-bratrská. Jak byla bratská církev česká, alebo je, hej, tak... Ještě je furt. Ale za mě jsou to furt bratři, ty vole, nevím, co tu děláte nějaký rozdíly, ty vole. A už to plnej, no. A jo, a teď z vás poslouchám, už jsem taky plnej skoro. 95. A nic. No já jsem plnej, rájde. Mě to asi za chvíli vykopne, mám 2000 milisekund. Aha, tak jde, tak. Takže ty si taky vzpomínal, ty si vzpomínal, ne, že jsi fajčil. No já asi od 16, no, jsem kouřil, no. Asi přestal, hej. Jo, jo, po x letech teda, no. No, po pravdu. 20 karen je, a když jsi šlo do hospody, tak daleko víc, že jo, samozřejmě, to pak padne hned, že jo, krabička. To no. Dáme všichni, ale pro mě jakože moje máma celý roky se snažila, aby přestal kouřit samozřejmě, už od té doby, co zjistila, že kouřím, tak to bylo furt jako nekouř, bylo... Furt jsem jí jako by oponoval, že jako nějaký zlozvyk mít musím a autovo. A měl jsem auto, kterýmu se kazilo turbo, takže jsem koupil jedno repasovaný, že jo, asi za 19. A začalo se to projevovat znovu ta závara, řekl jsem do prčist, tak to se musím na to vybornout, protože do toho zaučím spoustu prachu, když budu furt kupovat turba, tak jsem chtěl nový auto a šel jsem do mojí mámu, kde si by mi jako nepůjčila na ten den, že nechci si brát, že jo, jako leasing nebo něco, abych to nepřeplácel. A ona mi na to řekla, suše tenkrát, jako jo, já ti ty prachy půjčím, když přestanete kouřit. Protože já s tím kouřím já i moje žena kouřila, že jo, my hulili oba. A když by přestal jeden, to nemá vůbec smysl, že? No, tak jsem se poradil se ženou. Vlastně nebylo co řešit, že? My jsme chtěli přestat. Jenom nám chyběla taková ta motivace. No, a to si mám pěknou motivaci. To silvestrovský, jako, ale od nového roku nekouřím, že jo? To jsme zkoušeli několikrát, ale ty, jo, znáš to, že jo? A teď jsme jako, že ne, potřebujeme auto, ale řekli jsme si v duchu, hele, ty jo, máma nám ty prachy učí, tak ale konečně máme to, víš, takový ten závazek, jako víš, že slíbím to a musím to dodržet. Tak jsme jako do toho šli, že jo, a dneska je to vlastně 3 roky, co nekouřím a ze začátku jsem měl takový, já jsem měl teda peklo, manželka ta si zapálila poslední, řekli jsme si od nějakého datumu, ale ona pak si ráno dala jedno, ještě říká, ještě si jedno dám a pak už ani nedokouřila, típla to, řekla, už nekouřím. A od té doby fakt nehulila, co mě na ní obvykle jsem udělal, že jako, tak, jako takhle, fakt to típla a konec. A já jsem trpěl asi měsíc nějakou dobu na nikotinových vejgačkách. Takže jsem vždycky do lékárny a tohle nějaká reklama byla v televizi, že jo, nevím, tak jsem nějakou vybral značku, že jo. A chodil jsem si kupovat ty vejkačky, ale mě nikdo neřekl, a nikde si to nepíše ani na těch vejkačkách, že jako si nemůžeš ráno strčit do huby vejkačku a celý den jíš vejkat, že jo. Jo, já nemám problém, je normální vejkačku vejkat třeba 4 hodiny, který to vyhazují po 20 minutách, už to je bez chuti. Ale já jsem tu žvejkačku nikotrinovou prostě ráno vzal do huby a jel jsem celý den, že jo. A když už nechutnalo, tak jsem si vzal jinou a jel jsem dál, že jo. A pak jsem teda se poradil přes nějaký chat, nějaký stránce jsem se našel odborníka
a přes nějaký chat jsem se poradil, jako co mám dělat, jakože nějak nemám, nepřestávám mít chuť na cigaretu a vysvětlil jsem mu, jak to dělám, a on říká, to děláte úplně špatně, že jo. To musíte prostě jakoby, jo, si dát žvejkačku, jako párkrát si zažvejkat, že ten nikotin to dává furt, že jo, stejný. Tak si párkrát žvejknete a pak jako nic, že jo. Tak jako stop. Super. A ty jsi vlastně... Já žvejkal furt, že jo. Taky jsi mluvil kuse, jeden za druhou. Jo. Mě pak bolela i hlava, jako bylo mi blbě, a to říkám, že to nemá vůbec žádný účinek, že bych chtěl přestat, že jo. A pak to bylo špatně akorát, že jo, potom. Takže pak jsem pochopil, že to teda je takhle, že musí jako člověk to jako... jako občas jenom žvejknout a pak už jako dobrý, no. Pak jsem teda po měsíci jako začal jsem snižovat ty dávky, že jo, těch žvejkaček, že jo. Až pak dal třeba už jenom jako dvě za den ty žvejkačky, že jo. Pak jsem si zkusil dát jednu za den, že jo. Pak jsem to... nedařilo se mi nikdy přestat, že bych snižoval cigarety. To nešlo. Že bych si jako řekl, tak dneska si dám jenom dvě cigarety. To nešlo. To bylo na zabití, že jo. Ale u těch žvejkaček jsem to dokázal, že postupně jsem si to snižoval, až jsem prostě žvejkačky jsem měl. Ale než jak jsem na ně, půjde jsem měl jako rezervu, kdybych náhodou, že jo. Ale říkám, já jsem byl takový ten kuřák, že jsem kouřil, ne že jako, ty fréři, nejdu, píče, dobrý. Ale já jsem opravdu třeba v práci na poradě, prostě v půlce, porada, která trvá dvě hodiny, tak já jsem v půlce jako se prosil, jestli můžu jít čůrat, že jo, protože jsem si potřeba jít dát rychle cigáru, že jo. Já jsem fakt jako byl kuřák, kdy jsem byl na tom nikotinu závislý. Takže pro mě to bylo fakt jako těžký, jako chápu, že spousta ženských jako hulí. Že to je velká frajeřina, nebo že si může jít dát dopolední pauze, delší pauzu, kde si dá kafe s cigárem, že jo, ale já jsem fakt jako měl potřebu hulit, a, ale odnaučil jsem se, no, a říkám, dneska můžu jít s kámošem do hospody, on si sedne vedle mě, dát si cigáro, pivko, a já už mu neřeknu ani popel, protože už nejsem dneska ten zapšlej kuřák, jako který by řekl, ej, schodí to tíky, to nebo něco, jo, je to úplně. No, vidíš, a to jsem ještě chtěl vědět, to by mě zajímalo, že vlastně ak sa to tak dá povedať, to vlastne tá jedna, koľko ako toho nikotinu je v tej jednej žuvačke, to je ako v jednej cigarete bežnej, alebo ne. Ako to je? Podľa mňa daleko víc, pretože ti říkám, že som žvejkal tú jednu žvejkačku třeba 3-4 hodiny. A furt som měl jako pocit, že kouřím, že jo. Furt mi to dávalo tu dávku toho nikotinu. Takže ta jedna žvejkačka je daleko silnější. To jsou mé polštářky, ako když si koupíš orbitky, že jo, polštářkový. Pardon, teda orbitky. No dobré, a ešte teraz niektorí bývalí fajčari, ktorí prestanú fajčiť, hovoria, že zrazu nevedia čo s rukami, hej, lebo vlastne stále dviaš ruku, hej, dávaš do huby tú cigaretu, potom zase toto a zase a... No. A že čo s tými rukami, hej, že nemá si problém s tým, že teraz čo zrazu s rukami, hej, tak dobre, ten nikotín máš, OK, telo si žiada, ale čo s rukami? Nemá si ten problém, že teraz, že si nevedia čo s nimi zrazu, hej? Jo, problém s rukama je jasný, jo. Já bych se rychle se tady proklikám a chtěl bych se podívat na náš poslední chat, kdy jsem viděl, že tam máme novou faninku. Nějaká Jana, ne? Nebo? Ne, to nebyla Jana. Dodal jsem, když si pamatuju. No, každopádně, jak bude pozdravit aj tento záznam, tak ju pozdravujeme. Lenka, ano, Lenka. Je to Lenka, tak já vám řeknu, no, pro Lenku, nikolik neposlouchá, protože pro Lenky tohle to není, tohle to přestávání kouřit, protože v podstatě, když jsem přestal kouřit, tak přesně jak ty říkáš, neviděl jsem, co s rukama, a dopoval jsem to různýma tyčinkama a vším možným, prostě jsem to potřeba zajídat. Jo, ta chuť na něco, nebo ten pocit, že něco cpeš do té řepy, furt tou rukou, je tak silný, že jsem furt něco musel žrát a výsledek byl takový, že jsem okamžitě nabil 25 kg. Ale přestal jsem kouřit. To je častý taky jako sekundární problém u bílých fajčarů, že je strašně po biberu, hej. A já jsem rozlišel, že proč, že čím to je, že to nějak jako metabolismus zabučo, ale vlastně přijde na to, že vlastně jednoduchá je odpověď ta, že ty ruky, hej. A přesně jak si povedal, že musí něco dvíhat a raz ty činky, raz chipsy, raz jaká čokoláda, raz nevím čo. No a to je právě to, že to máš hned, těch 25 kg nahoru máš hned a pak se buď musíš vybičovat k něčemu, kde to schodíš, protože dneska už nemám problém s těma rukama, dneska už nepotřebuji nic spát, jako jo. Já už nic necpu, ale těch 25 kg nahoru zůstalo samozřejmě. Když já nekouřím a přibírám i to já. Se nehejbeš, ne, tak jsme něco dělej, ty Londro. Ty, já se hejbu jak. A nebudu ani kouřit, ty. No. A ty reklamat.
To mluví kocík, ty, já nemluvím, já jsem želva. Jo, promiň, to byl kocík, ne ty. No, jasný. Tak hope, to bys ho nemohl víc zaměstnat, aby nepřijel přibíral. Moh, ale... On nechce. Jak to vůbec teda, jak to je, ty už to říkal, ale jak to je, ty máš jeho ségru, nebo on má tvoji ségru? Já mám jeho ségru. Jo, ty máš jeho ségru, jo, takže ty musíš být ten hodnej, jo, takhle. Já myslím, že by si znali došláp trošku, víš, aby se hejbal, ale ty musíš být ten hodnej, no. On nechce, protože dneska měl přijet po obědě a přijel až ve 2 hodiny, že jo? Tak se včera ale... Včera lemtal a byl se piclej, tak se mu nechtělo brzo. Ty, kocíku, ty máš zase dovolenou, veď přiznej se. Nemám, už nemám. No já si myslím, ty jsi měl takový dovolíš, určitě si musel vyčerpat. Až po 10. srpna mám dovolenou měsíc. Skoro. Ale pátek tam do toho nepočítáš, do toho. Já mám ještě dovolený. Nevím, co s ním. A taky ještě starou 25, starou. Ještě mám, ještě jsem nešák pořádně na novou. Mám 24 dní. Nový. Čau, Pepare. Ty značíš jak Harry Potter. Ale co ta nejíka? Já už jsem ho předtím slyšel, nebo už jako mluví, ale... Já ho tu viděl, on tě sleduje. Co dělám? Špehuje. On tě hlídá. Špehuje na platem. Ne, tak bude rád jeho klid. Nebude. Nám nebudeš, Ferko, musíš mi právě to odpustit chýbat. Jo, přesně, teď mluvíš ty, Ferko. Hej, proč já? Já nemůžem, já jsem... Celou dobu jsi byl sticha. Já nemůžem, já jsem dneska drsný. Nekecej. Jako hladká mouka, ne? A keď už hoci ty povedal, že dneska som nejaký drsný, tak už to je čo povedať. Můžete mi někdo říct, proč jsem to vysypával, když se čeme úplně teďka to samý na dalším poli? Vím já. Jde sránu králíkovu. Tak jo. já jdu koupit ten čtvrtý kombajn, co? No, ať jsme věřat, na dvojky to jisté. Ferko, myslím, že máš problém s tou nástavou. Jo. Ale chvíku, počkej, já budu končit a chvíli. Že budem to muset jíž prerobit? No, je to vysoký. Co nevejdeš. Já je do ryci. Ordiku, já to jednou obědu a budu končit. Jo. Já jdu ráno do práce. Má na stavbu. Zase mám znát to, ne, tato. No a nejlíbe, že tady tuhle prodej, jo, prosím tě. Po 11. Dobré. A po 11. Vykonám. Vykonám, pane šéfe. Jo, prosím, Lorde, neptej se na to, jak se Ferik vyspal, protože on je dneska strašně nevrlej. Drsnej, jsem slyšel. No, ale se jmenuje kámoš, ne? Nevrlý, s tím říkám, ty jsi zase nevrlej. Tak já se mu schovám tady do vleku, ale neříkejte mu to. Ok, není prečo. Nejlíp. Níže já predám aj s vlekom. Kdybych byl ten, jak se jmenoval, Otík, ne, jak usnul v tom vleku a no. Zasypali ho. Nie, on si dal té sluchátka na uši, ne? Já vás zaspal, tak ne. A usnul taky, ne? A 2 kubíky zemi či z piesku na ňo nadrbali. To by na něj hodil z tý vejšky, bylo zamáč. Aj, to jasné. Ještě šťastie, že tam nemali nejakú skálu. Lebo by už bol po smrti. Já vím, no, chvilky, kdy... Bejt tam kámen, tak seš mrtvej! Jo. Využiju chvilky, kdy se nic neříká a chtěl bych pozdravit naše další členy, kteří tady dneska s náma nemůžou být, protože budou hrát zítra. A to je jak náš předseda, Brd, tak Fandis, tak
tímto je zdravím, ještě Miňavák asi, který taky bude teda hrát. Ty budou zítra na druhý směně, ale vy to v podstatě uvidíte tohleto video až o tom, co bude live stream z druhý směny, protože i Tomáš Krejca, který to streamuje, tak bude streamovat zítra a vy to uvidíte zítra live. A naše video vyjde až někdy určitě na středu. Den předem bude samozřejmě pro členy a pak bude později pro všechny ostatní. Kdo by chtěl být členem, tak si zaplatí členství na YouTube. A tímto bych chtěl pozdravit i našeho největšího fanouška, Zdeňka Karlu, kterým nikdo neví, co je. Kdyby někdo něco věděl, tak nám jděte vidět, protože tady máme pak už takový černý scénáře a domýšlíme si všechno možný. Tak je zde tady Mindřicha Jouska, teď to je, jak se jmenuje hra, až další fanoušek Lang, to je jménem, víte to někdo? Martin. Martin Langa. A jsem ti Budha. A tak jsem si Budha jasný, že jo. Miroslav Modrý. To je dokonce moder. Podolskýho se myslel, Míru Podolskýho, ještě samozřejmě taky náš největší fanoušek. Tak tímto všechny zdravím a doufám, že jste si dnešní večer užili s námi. A hlavně Zdeňkovi Karolovi prajeme, aby byl zdravý a šťastný. A menej nevrlý. Tak já bych Zdeňkovi Karolovi popřál něco úplně jinýho, ale jestli myslíš, tak dobře. Já mě prajem nic zle. Já taky ne. Přesně taková ošemetná situace. Možná se vás otočí dřív, ale vyjde to později. To je už možná takové, ale já vím, že to říkám zase pozdě, že už to mě bude konec toho záznamu, ale to se asi do toho chatu úplně asi... Já o čem ho ujíš, že věřím, minimálně až 5. Že tentokrát se toho ujal Krejcáček a Hopity, že tam komunikovali s fanouškama, já jsem to nestihl bohužel v době, kdy byl online. Protože záznam z pirátské směny je vždycky jakoby zpětně za ten pátek, co byl předtím, takže je sice hezky, že tam pozdravíte do chatu nebo něco, ale my nemůžeme reagovat, bohužel. Jedině, že by někdo z nás zrovna online odpověděla. Jo, přesně, takže do posun, jo, prosím, dělí to na začátek, ne? Jo, děkujem. No, protože máme našeho šikovního streamera, tak ten tuto věc vystřihne a hodí vám hned na začátek. Back to the future. Ano, my mu věříme a samozřejmě určitě věříme tomu, že nepřidělá naše titulky a tím vlastně nebude úplně něco jiného, co říkáme a nebo něco jiného, co tam bude třeba dolečíst nebo takovýho, takže. Ještě tak, jestli můžu doporučit, teda hoďte si to, když tak zapněte si k tomu anglický zvuky, ty jsou vždycky jako v pohodě. Je, takže si to budete mít ten zvuk, tak budete věc, co jste říkali a budete mít jistotu, že nikdo nezměnil naše hlasy. Nebo mongolský. Jo, ty jsou taky v pohodě. Jsem většinou používal takový ten rozsypaný čaj. Jo, pamatujete si takovou tu pomstu největší, když vám někdo půjčil do ruky váš telefon. A vy jste mu změnil language na japonštinu v tom telefonu? To jsem nikdy neudělal. To jsem nikdy neudělal a asi by tě zabil, když jsi to udělal. No, protože pak i samotného pro tebe je podle mě pak hrozný problém. V tom menu, pokud neznáš na spaměť to menu jako na kliky, tak je podle mě hrozný problém, jakoby najít to v tom menu, že jo, ten language. Yeah. Ne, to prostě nedáš, jako to nejde. Mně se to podařilo dobit samou sebe raz. Tak jsi si velká třída. No a mal jsem, čo, to ne, to nechceš, ale tak to nemyslíš, to je život. A mal jsem člověk teda, aby jsem kropotně, jakože na to zpět jazyk. Takže jsi šel na pobočku, aby jsi to restartoval? Ne, jakože jsem k tomu došel sám, ale rám kropotně to bylo i to slova možná hodiny, kým jsem trápil. Nie, ale hodiny, takže už jsem si povedal, že kašu na to, že keď vyvážím nějaké kontakty, alebo hoci čo jsem tam mal, to už len se nech se dostane na to správné menu a nech dostane naspäť tu slovenčinu, lebo nějak jsem byl ztratený v tom. Ty hakybaky všetaké a furt tu otoží a tam má furt hakybaky na ťavej benu. No Lordi, no, tak... na čase sa rozlučiť s fanúškami, alebo začína to nejak sekať? Ja ti taky nasekám. Sekáme sebe v rogu. Chtěl říct zrovna fanoušku.
Zrtům, že Zrtům, že to točíme pro ně, tak samozřejmě čteme ty příspěvky pod tím videem, na který reagujou. Tady jsem chtěl zavizat fanoušky, aby nám napsali, jestli se někdo kdy setkali s nějakou takovouhle záškodničinou, že by někdo změnil nastavení language v telefonu, nebo oni sami dokonce někomu to provedli. Jako trapný žertík. A fakt se máme loučit už, jo, končíme, jo. Jo, jo. Jo, takže dobře, tak já teda znova poděkuju Zdeňkovi Karlovi za to, že schýdává naše videa. A něk se ozve. Náš největší fanoušek, byť sice nereaguje poslední dobou už na chat nebo tohle, tak sleduje určitě naše videa, některý víckrát, samozřejmě třeba 200krát a podobně. Takže ostatním všem samozřejmě nebudu jmenovat všechny další, ostatním, že je vás spousta a spousta, takže děkujeme moc za skliknutí a budeme se těšit zase za týden, no, nebo při nejbližší možný příležitosti, když to nepovede. Se jako nerozloučíte, nebo co? A jeme vám ještě pěkný večer. Tak, čau tě. I pěkný večer, čau. Říkali jsme si, že nebudeme přát hezké večer, když některý na to koukuje ráno, že? Tak. Tak, hezké ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Chci věnovat manželkám a přátelkám. A tásky to pozadí takto večer. Přejeme vám krásný a úspěšný den. Aby aj ty vaše přátelky a manželky. No a protože jsme se všichni rozloučili, tak ještě nezapomeneme samozřejmě našeho kamaráda Tomáše, ale z Kricaka, který nám tady normálně točí všechny tady ty úžasné videa a stříhá nám to. Takže vás všechny posílám k němu na kanál, abyste se pohledali na jeho super skvělou formu. Děkujeme za pozornost a zase brzy na viděnou.